zdraví určitě a pak nějaká vnitřní rovnováha. Zavděčit se druhým. Tak slovo láska má mnoho podob, ale určitě to je to nejvíc, co může být a pro co stojí za to žít. Tak to nevím. To byste se museli zeptat spíš mých blízkých, ale doufám, že to tak je. Nadační fond Outtalk. Tak autismus je v podstatě neurovývojová porucha. V České republice žije okolo 200 000 autistů, nebo je to podle posledních vlastně průzkumů, ale jejich počet neustále roste. Autismus má mnoho podob, je to velmi individuální onemocnění a samozřejmě život s autistou je velmi náročný, hlavně pro jeho okolí. Tak můj bráška Radovan, který mu bude za týden 15 let, tak ten je těžký autista. Nemluví a vyžaduje neustálou péči nějaké dospělé osoby. Nadační fond Outtalk jsem založila před 6 lety společně s mým tátou Janem Sokolem. Založili jsme ten fond na základě naší rodinné zkušenosti, protože, jak už jsem řekla, můj bráška je těžký autista a protože víme, co to je vychovávat autistu, nebo to ví hlavně táta teda, ale jaký je život s autistou, tak jsme se rozhodli, že bychom rádi pomohli rodinám, které postihl podobný osud. A jsem ráda, že Outtalku se díky našim dárcům a partnerům daří, že se nám daří podporovat finančně pečující rodiny, které to nemají lehký, že se nám daří podporovat organizaci po celé České republice, že se nám daří mluvit o tématu autismu, protože je to určitě téma, který je velký a bude čím dál tím větší, protože autistů přibývá. Takže jsem moc ráda, že se nám daří všechny tyto věci realizovat. Myslím, že nejdůležitější pro tyhle rodiny je pochopení. Že kolikrát třeba to zdánlivě na první pohled může vypadat tak, že ta maminka má nevychované dítě, který sebou praští nebo o zem nebo odmítá vystoupit z tramvaje nebo něco takového, tak možná v první řadě třeba neodsoudit toho rodiče, že to je prostě nevychovaný fracek, ale možná se zamyslet nad tím, že třeba zatím může být něco víc. Takže myslím si, že určitě v první řadě nějaké pochopení a empatie. Tak my samozřejmě jsme velmi rádi za jakoukoliv pomoc, ať už je to finanční pomoc, nebo ať se třeba jedná o nějakou pomoc barterovou ze strany nějaké firmy, společnosti. Nejlepší je, aby se podívali na naše webové stránky www.outtalk.cz, prostřednictvím kterých se s náma spojí a vlastně najdeme vhodnou formu pomoci.